Před 5 lety jsme založili Football Club, magazín pro fotbalovou kulturu. Chtěli jsme psát o fotbale jinak, než bylo v Česku běžné. I díky zahraničním autorům se nám to, myslím, podařilo. A teď, když slavíme 5. narozeniny, rozhodli jsme se vydat knížku, tvořenou těmi nejlepšími texty a doplněnou o několik nových, které si nikde jinde nepřečtete. Football Club je čtvrtletník. Pro mě se vybaví to, že každý rok vlastně kupuju tátovi dárek k Vánocům a to je přeplatný tohohle Football Clubu. Ve Football Clubu čtu doslova každý jeden text, protože každý přinese téma vždy z úplně originálního pohledu do hloubky a já pochopím, že Football Club a to, co fotbal přináší po celém světě, není jenom 11 hráčů na každé straně na hřišti, ale kontext a dopady možná až na miliony životů. Tak na Football Clubu se mi líbí, že je to první médium, které se ve větším Česku začalo věnovat ženskému fotbalu. Football Club pomáhá budovat moderní fotbalové prostředí 21. století. Artová grafika ve Football Clubu se mi líbí, protože to konečně dělá někdo i jinak. Budeme moc rádi, když vznik této knihy podpoříte v kampani na Hit-Hitu. Čeká vás tam spousta lákavých odměn. Děkujeme. Jestli víte, že má někdo rád fotbal, tak nejlepším dárkem je knížka Football Club.